Podíváme se do Matýskovy matematiky na stranu 11. Podíváme se do prvního cvičení. Maluj sloupeček 5, maluj řádek U. Tak já si vezmu červenou pastelku a najdu si sloupeček 5. A teď si najdu třeba žlutou pastelku a najdu si řádek U. To je tady. Takže. Tak. Bezva. Podívám se na druhé cvičení. Tak to je podobné, jenom toho je tady víc. Takže bych si to procvičil. Podívám se na třetí cvičení. To vypadá zajímavě. Maluj. E9O6U4. Tak to je trochu těžší. Podívám se na Matýska, jak to dělá on. E9 najde si v řádku E a ve sloupečku 9 políčko. Aha, takže on v řádku E sloupeček 9, takže to je tohleto políčko, které je současně v řádku E a ve sloupečku 9. Zkusím si to ještě. O6, to musí jinou pastelku. Řádek O, sloupeček 6. To by mohlo být tohle políčko. A ještě zkusím U4. U4. Paráda, tak to jsem se tohle naučil. Jdeme dál, další cvičení. Dívej se a maluj podle osy. Co to je malovat podle osy? Zase se musím podívat na Matýska, ten mi vždycky pomůže. Aha, osa je ta čára uprostřed a musí to být stejně daleko na jednu i na druhou stranu. Takže já mám tady Červený čtvereček, on je jedno políčko od té osy, tak tady jedno políčko vynechám a vymaluju. Aha, to mě baví, tak já to zkusím ještě. Tady jsou dvě mezera, tak já tady nechám mezeru takhle. Aha, tady je to přímo u osy, tak já to přímo k té ose udělám. A vyšel mě čtverec. Hm, zajímavý. Podívám se tady, tak tady to bude takhle. A tady mě vyšel obdélník takový větší. Dobře. Podívám se na další cvičení. Maluj E5, E6 a poté vymaluj podle osy. To je pěkně těžké. Jak to dělá Matýsek? Najde si políčka E5, E6 a potom podle osy. Tak já to zkusím jako Matýsek. E5, E6 a nyní podle osy. Je to jedno políčko prázdné od osy, tak já ho musím nechat tady vedle a potom namalovat. To je E9 a tady je ještě E. Ano, je to podle osy. Fajn, to mě baví. Takže já si budu teďka malovat podle os.